vás u dalšího videa ze hry Jurassic Park Builder. A už jsem mě tady zboural konečně ten shooter. Konečně pryč. A jdem si teda vybrat tady peníze. Dneska už si musíme prostě vydělat na tu budovu. Jo, máme na ní. Máme na budovu. Takže si ji můžeme jít rovnou koupit. Jinak, tohle už je třetí díl. A teďka kolik mám peněz? Nejdřív ji tady položím. Tady do našeho centra. A no, speed up. $1, no. Teď nevím, jestli za to mám, mě spíš ty dolary teď utrácet nebudu, no. No, každopádně. Dneska jsem se rozhodl, že tady musíme něco už udělat konečně, musíme se dostat na ten pátý level. Takže, co máme za misi? Novýho člena, jistě, no. Za to získáme $1. 2000 korun, no a my máme jenom 143, takže moc korun nemáme a 50 XPček. To znamená, že budeme moc bourat bez čehokoliv. No mě ubere sice nějaký prach. No ale já na to nemám peníze. Jsem teď, dá se říct, trochu chudej, no. Si tu hru trochu zeslabím. No se teď dá vlastně říct, že já jsem chudej. Já jsem něco získal, no ale něco málo jenom. Takže. Tady mě bliká fast food. Dolar, no. Já nevím, jestli mám dát speed up. Protože. Taky. No, každopádně. To tak vypadá, tak jako tady je brána, no. Když já dneska vůbec se nesoustředím. Dobře. Co teď? Jaký cesty by to chtělo? A cesty uděláme přesně. A sem. Tady bych dal nějaký ohraničení, protože tady jsem zjistil, že tady v té hře je i hotel. Takže tady. Tady takhle bude ohraničení. Tady ne. Tady bude ohraničení a tady ještě to, tady bude hotel a tady bude dopočet vlastně centrum, jak je tady to prostě to ohraničení, tak tam všude bude centrum a na hotel potřebujeme 5 levelů a něco vám musím říct. My, počkejte, budu muset dát střih. Pardon, nestihl jsem to doříct. Někdo ke mně přišel. Jo, takže. Tady, já vím, že ty cesty sice nejsou nějaký hranice, ale prostě to bude kolem toho vlastně. A pak tady takhle povedou vlastně výběhy. Takhle tady povedou výběhy masožravců a tady bíložravců. A my, co uděláme my? Jedna z našich misí byla, že máme zvětšit to naše pole, jo. Protože tady ještě daleko můžeme stavět. Takže tam se to pak zahne, protože tady pak už dál nemůžeme stavět. Vidíte? Se to pak zahne, jo. Tady někde by se to mělo zahnout. Takže. Když to stojí $5, tak to fakt utrácet nehodlám, jako. Tak stáhnu aspoň nějakou tu reklamu, tyjo, tak je na reklamu se rád podívám, ale nebudu tady utrácet dolary nějaký, jo. Takže. Tady se nám pomalu staví věž, pomalu, ale jistě. A co teď? Podívám se do marketu, kolik potřebuju, no, $45, ano. Tady na to už potřebuju levly. Tady prachy, ježiši Kriste, to je drahý všechno. Tohle 200, na to taky nemám, žádný nemám vůbec na nic. Jsem normálně a doslova chudej. Dobře. Co tady, to ne. Jde, jestli mě to...
Takže, cože mám za misi? Ježiši. Já už nevím. Lidi, já asi teďka, já si úplně nejsem jistý, já vím, že tady na brz jsou členi nový, jo. Ale já si to budu muset dát do Google překladače, takže zatím stři. Tak jo, lidi, jsem zpátky a znamená tu nějaký síla v číslech, jo. Takže, jakoby člen se jakoby má seznámit s někým, jakože, hele, peníze. Tak, hned je to lepší. Jako ten fast food vydělává mizerně, pane bože, co to tam prodávají za tu pizzu. Tak, jsou naši zákazníci spokojení? Možná jo? Nejsem si jistý. Jo, ale oni jezdí zrovna. Ale oni... Počkejte, jak je na to moje věš? V dnešním díle... Měla dolary. To jsou vlastně z fast foodu. A... Co je tady? Battle. Na to potřebuju 5 levelů. Jak vidíte, levely mám jenom 3. Level cards. Já teď nevím, jestli tohle je za reálný prachy, nebo jestli je to za peníze ze hry, jo. Protože já nevím. Každopádně, jdu se asi nakrmit tady dinosaura. Tady taky. Budu dělat úplně to samé jako předtím, akorát tady zblízka. Abyste se o něco taky měli. Jo. Level up? To je super. Už je to stařík, ale on mě může vyhnout, nebo je starý. Že Triceratops byl nejdřív mládě, pak jsem z něj udělal dospělýho a teď nevím, co jsem z něj jako udělal. Ach jo, každopádně ta věž tady, to bude vypadat, ta věž, co se tady načítá, tak to bude vypadat úplně stejně jako tady ty dvě malý. Takže, co to tady? Kolik to stojí 200, ale na to já nemám. Já tady dlouho se budu muset, no počkej, ale vlastně já jídla mám plně strašně moc, takže jako, já se vůbec nemusím o nic starat. Hele, pro začátek, když ještě nemáme na toho Pteranodona, tak tu cestu můžu zahnout sem, aby to, ty auta z toho taky něco měly. Jako ty návštěvníci, protože oni z toho nic nemají, když vždycky jenom jedou a pak poupat cestách to. Takže i kdyby jeli takhle někam, aha, jsem to mohl udělat. Ježíš, já jsem vážně tady. Jsem to tady. Sponil celý, zase jako vždycky. No, jak to jde, no. Sice to tady jde jako psovi pasto, ale budíš, no. Takže. Ach, takže ty auta budou mít super, že aspoň toho uvidí víc. No, že pokaždý to zahne na jinou stranu. Můžu jít do toho dvakrát, ty lidi, pokud jsou bohatý, protože já to tady mám extrémně drahý. A samozřejmě tady si nejde nastavit, jak to chcete mít drahý. Je to teda škoda, protože bych si třeba víc přivydělal. Ale. Těch cest tady už není moc jako v prvním díle. V prvním díle to tady vypadalo úplně jinak. Možná jsem teďka přemýšlel, že bych Triceratops teoreticky, jakože prozatím, bych ho mohl přemístit třeba sem. Myslíte, že by se měli rádi? No asi ne, protože mě to nedovolí. A to nechám tady. Tak, ale počkat, no. Jestli zahne sem, tak tady tu cestičku budu muset zrušit, to musím teďka chvíli. Aha. Tak nic, tak to můžeme nejdřív pozorovat a potom to teprve udělám, myslím, že jsem to tam. Proč já na tohle vždycky klikám? Mě to tam tak září, že na to mám kliknout, ale přitom je to. Domov pro novýho dinosaura, vždyčí mě tady říká, všichni mě tady furt buzerujou, ať udělám domov pro novýho dinosaura.
Jo, teďka sem jede auto a teď jestli zahne sem. To z toho teda moc neviděl, co? Ježíši Kriste, proč jezdí tam? Toto v té hlavní místnosti nemůžu naprogramovat líp, nebo jako já už nevím, jak to s tím. Prozatím takhle, pak víme, že tady povede o kousíček dál. Děkuji. Ježíš, já na to kašlu. Prostě tam povede od toho Dilophosaura cesta. Jakože odsaď. Ale to tady necháme bejt, aby si zákazníci něco trošku užili. Pak sem třeba můžou přijít ještě jednou. Ale tady jsem to udělal trošku blbě, protože ty výběhy jsou zhruba tak stejně velký, takže sem se už vlastně nic nevejde. Takže tady tu cestu budu muset, že tady to celé budu muset posunout sem. Jo. Je to sice uprostřed stavby, ale já to budu muset tak i tak posunout. Tak. To šoupnem sem. Ale o tolik jsem to vážně šoupat nemusel, že ne? Vlastně to je jen o blok. Již já úplně přemýšlím už teďka v Minecraftu. Jo. Takhle. A tohle dám sem, aby se tady to trošku víc vyšlo. A teď, co můžu zbourat? A pak už toho víc zbourat nemůžu? Tak to dělám takhle. Já vím, že to zatím teďka bude vypadat hnusně, to tady nechám zatím. Jo, říkám zatím, já to budu zase stejně. Ne, ale mě to nevychází. Sakra, tady buď cesty. Jo, dobrý, vychází. A teď, jestli se mě vejde sem ten Triceratops, takže. Jo, takhle. Zkusím se. No, tady je to podle mě lepší, aspoň zaplníme teď místa. Musíme do jednoho kousku toho nacpat co nejvíc, aby to tam za prvý vypadalo hezky a za druhý. A za druhý hlavně, aby si toho zákazníka taky trošku cužil. Teda za druhý. Aby se nám tam toho pak do budoucna víc vešlo, protože tady je vážně milion dinosaurů. A ještě kam vleze se ta fajtící arena. Máme 3 levely, potřebujeme 5, jestli chcem. Tu arenu. Ach Ježíši Kriste, tohle je vážně noční můra už tohle. Já nemám ty levely, už bych ji tak rád postavila, to podle mě bude stát nějaký doláče. Co ty? Vydělal jsi mi. A co ty? Kolik snědal dolarů? Taky snědal docela vydělal. Dám ti za odměnu na papat. Vždycky, když mě vydělají, tak jim dám za odměnu. Ale jako úplně nechci přehánět, jo. Teď jako nechápu, proč tady se mi ukazuje 62 nahoře 3797. Ach je. Já bych tady tak rád něco dostavil, ale. Hele, možná bych si mohl načrtnout, kudy povedou ty cesty. A tudy by mohli být. A to pak zase nic neuvidí. Nebo ne, já tady obok zmenším, pak to tady propojím, ale teďka ukážu jenom jako. Tudy. Počkat, jak to vypadá. No, jakoby tudy. Teda takhle. Povede to úplně co nejdál tam. No, co nejdál tady. A potom to jakoby se zahne, jo. Teď je jen takový náčrt, já to teď samozřejmě zbourám. Postavím pak do budoucna. Když to paní natáčíme už 14 minut, nechci ty videa dělat tak až dlouhý, protože to není úplně nejzábavnější tyhle druhý videí. Sice mě to baví, ale záleží jako, jak to baví vás. Tak, tady. Co bychom mohli postavit tady? Jdou tady postavit ty se, ne, nejdou, pojď dál, už to nepůjde. To tam nedošáhnu, klasika. Ježiši Kriste. Se tady z toho posadím, jak je tenhle park úplně.
Dobře. Ta věž se mi pomalu, ale jistě načítá. A kdyby vás zajímalo, že mám trochu jiný hlas, říkám hodně jako výrazně trochu. Já teďka úplně nejsem nejzdravější, mám trochu rýmu, ale... Takže... A už jsem zase kliknul. A... Takže, dinosauři. Tyhle už mám vytvořený, tohle je Velociraptor, toho chci, protože toho chcou všichni. Teda... Chci ho já, určitě ho chtějí i ty, co tady jezdí, a určitě možná ho i chcete vy. Myslím, že jo. A... Hlavně ho chtějí ty, co nám dávají ty mise, oni říkají, tady dělám Velociraptora. A ještě něco, kdyby se tuhle hru znali, tady je nějaký foto, jo, a já nevím, jak se tady fotí. 3500 coinů na to potřebuju. A to jsem tady, myslím, ještě ani posud neměl, nebo měl, už nevím. Už si to moc nepamatuju. Občas se kouknu na ty naše, moje minulý videa. Budeš si Dilophosa, ne? Že hezky. A hlavně papa. Level up u Dilophosaura a level up. Takže, tady mám 7 levelů. A tady mám 4 levely. Tady nakrmíme. A. Ta brána. Tak. Hele, peníze. Ježiši Kriste, když nad tím září ta korunka, tak získám někdy tak 50, ale někdy z toho získám mnohem víc, a i když tam ta korunka nezáří. Tak, kdo mi viděl nejvíc zatím? Zatím mi viděl nejvíc Triceratops a těch 2000 jsem si teď viděl rychle, a minulý díl jsem spěchal a dnešní díl jsem nespěchal a udělal jsem to za pár minut, tak za 5. Minulý díl jsem natáčel tak 20 minut a nestihl jsem to, jo, takže... Teda pak jsem trošičku hrál za kamerou, protože myslím, že by vás úplně nebavilo furt se koukat na to, jak já tady, jak tady získávám peníze. Dobře, plnění misí to jde, jo. Ale... Taky feed pro lidi. Teda food. Foody. Tak. Já si myslím, že za chvíli bychom mohli už končit. Jak říkám, tyhle ty videa nejsou úplně zas tak nejzábavnější. Myslím, že do příštího dílu by se to dostavit mohlo, ta věž. Jsem teda myslel, že speed up. Já to zkusím ještě jednou, ten speed up. Jo, reklama, aha, tak to je jiná. Takže já vám dám zatím střih. Špatný zprávy lidi, nejde to. Já něco bych na to potřeboval, myslím, jo, ale... Dívám se, co bych na to potřeboval, jsem si to úplně nepročítal. Jo, a... No a nemám content. No, musím počkat pár momentů, že jo, jo. No tak a teď mě tam naháže reklama, já budu muset tady na poslední chvíli dávat střihy. Tak, jak se vám to tady líbilo? Doufám, že hezky. Kolik nám dáte hodnocení? Triceratops nemá ještě ani jednu hvězdičku, Dilophosaurus taky ne. Aha, ono stačí kliknout na výběh. No, to vlastně klikne na něj. Tak. Další sem jedou. Tenhle díl není úplně nejzábavnější ze všech, jako... Víc levelů mám u Triceratopsa, protože ho mám taky díl. To je jasný. Jsem rád, když se mě tady vyklube Dinosaurus. A ono to není úplně nejlehčí, ani kdyby ten park existoval v realitě, tak by to bylo ještě těžší, takže by měli zatím jenom jednoho. Hlavně já jsem si ho Triceratopsa ani vytvářet nemusel, ten už tady byl od začátku. Kdyby vás to zajímalo. No, abyste neříkali, že jsem hrál hodně za kamerou, že jsem před natáčením si tady udělal Triceratopsa a všechno možný, ten už tady byl. Klidně se podívejte i na jiný youtubery, co to natáčejí. Byl jsem překvapený, natáčí to dost youtuberů. Jsem teda hodně překvapený, že to natáčí, ale to znají. Většina to dělá na počítači a na mobilu. Tak, jsme udělali 23, 25, 22, Triceratops zase vítězí. Byli tohle, no. No to úplně nadšenej teda nejsem, no. Já úplně nadšenej nejsem. Ach jo. Tohle já vážně už nevím. Začíme 25 minut.
Dobře, dobře. Battle. Co to je? 20 levelů? To je tohle. 10 levelů, no. 5. No to už můžu. Aha. Aha, to je až když si vyrobím Battle Arenu, tak pak potom si až tohle můžu vyrobit. Takže pro dnešek už by to byl asi konec. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud se vám líbí víc mých videí, podpořte mě odběrem. Budu rád. Pokud nechcete, aby vám unikly další moje videa, tak dejte si zvoneček. A pokud se vám líbí můj park, napište mě to klidně do komentářů, nebo co byste tam chtěli změnit. Konec konců, já ani sám nevím, co to mám už dělat, já jenom získávám levely pro tu arénu. Takže pro dnešek už asi čus.